Je to tu. Je tu páté číslo LEGO Star Wars magazínu roku 2024. V něm najdeme Fire First Specialist, kterého můžeme klasicky zase utrhnout z časopisu, takže to neudělá vůbec žádnou škodu. OK, tady možná trošku jo, ale nic, co by nám vadilo. A podívat se, jak vypadá. Dílku je to plno, ale my už ho dávno známe, takže ho úplně bez problémů složíme dohromady. A vidíme, že tyhle ty maklobinakuláry tu nemáme navíc, ale tu pouze jedny, což je škoda. A pojďme se na figurku podívat víc detailu. Modrobílých Firefirst klonů jsme na tomto kanále už viděli několik a ani tento není výjimkou a už nám prošel videem i recenzí. Jmenuje se Clone Specialist a má tuhle tu úplně klasickou helmu s potiskem Firefirst, na které je ještě tenhle ten makrobinakulár, který se dá sklopit dolů a krásně nám vychází přes oči a případně se vyklopit nahoru a dokonce sklopit až úplně dozadu, což nedává úplně smysl. Nohy má úplně klasické, stejně jako všichni Firefirst, má modré ruce a jeho potisk na torzu má tady malé dva žluté proužky, které právě značí, že je to specialista a není to jenom obyčejná jednotka. Na zadní straně vidíme potisk úplně klasického klonového vojáka a když sundáme helmu, tak vidíme, že na zadní straně nemá vůbec nic a na přední straně je klasický klonový obličej, který se v současné době používá úplně pro všechny klony. Jelikož je to specialista a ne obyčejná jednotka klona, tak jako zbraň dostává tuhle tu dlouhou pušku, která má na sobě ještě tlumič a podle mě se dá úplně bez problémů použít jako snajperka. A zpět časopisu. Jak už jsme si řekli, je to páté číslo letošního roku. Jeho cena je 125 korun českých a nebo 4,99 euro. Bomba s minifigurkou Firefirst Clone Specialist. Nejsem si úplně jistý, že to je taková bomba, ale OK. Tady máme figurku, hvězdné hádanky, dva cool plakáty, exkluzivní komiks, kde bude asi Anakin a Grievous a tady máme helmu kapitána Rexe. Před dávnými časy v Přeleké galaxii tady máme Anakina a trošku nečekaně korusantskou gardu, která byla v minulém čísle, ale OK. Na té stříke máme Obi-Wana a vlastně jen to stejné, co bylo na první straně. A na další straně nám hned začíná první komiks. Komiks se nazve Bitva s Grievousem a je tak z půlky pravdivý a z půlky vlastně úplně ne. Máme tady Obi-Wana Kenobiho, který se chystá na oběd s Anakinem, ale nemůže Anakina nikde najít. A říká, že jediné, co by ho mohlo omluvit, je kdyby se Grievous dostal k ním do chrámu a on s ním zrovna bojoval. Co se nestane, první, koho vidí, je právě Grievous, ale podívejte se na jeho oči. Ty oči už sami o sobě říkají, že něco není úplně v pořádku a to se rozumíme hned zápětí, protože tahle ta verze Grievouse není Grievous, ale jeho kopie poskládaná z náhradních součástek, které postupně postrácel a postavil ho právě Anakin, aby s ním mohl trénovat a byl připravený na reálný souboj s Grievousem. Tohle nám trošičku narušuje náš kánon, protože ano, Anakin Grievous se do teďka nepotkal, ale říkal mu, že si myslel, že je vyšší a přitom tady má jeho přesnou kopii. Leda by ho udělal schválně trošku menšího, ale tady vidíme, že je přesně tak, jak má vypadat. Tady je důležitá poznámka o nové otočce z holovidej s Mejou Ranou, rytířkou Jedi do vrcholné republiky. Ale proč je důležitá, se rozvíte až na konci. Obi-Wan jde na oběd a Anakin jde trénovat. A postupně se zvyšuje úrovně, protože na Grievouse se pořád stačí, přeskočí jedničku, dvojku, trojku, čtyřku a tak dále, až ho nastaví na nejvyšší úroveň a nejvyšší obtížnost. A tady už to začíná být zajímavé, protože Grievous se brání mnohem lépe, funguje jako opravdový Grievous a dokonce zničí ohledač, aby ho Anakin nemohl oslabit a lehce porazit. A Anakin s tím dost jako zápolí a nemůže ho pořád porazit. Až nakonec ta padavanka musí zavolat o pomoc a přiběhne právě korusantská garda, což nám vysvětluje, proč na začátku byl ten korusantský voják. A snaží se Grievouse zastřelit. To se samozřejmě nedaří. A tak použijou háky, kterými ho chytí, jenže i to je na Grievouse slabé a on je hodí zpátky do jejich lodi. A tak přichází Anakinovi na pomoc Obi-Wan Kenobi. Všimněte si jedné důležité věci. Barva jeho meče je jiná než Anakinova. Anakin má tmavší, Obi-Wan má světlejší. To je podle mě úplně super detail, který sice není pravdivý, ale je tu proto, aby jsme se lépe vyznali v tom, který meč je čí a přijde mi to úplně super. Vypadá to aspoň zajímavěji, barevněji. No zpět příběhu. Obi-Wan sice Anakinovi pomáhá, ale i tak jsou na tuto kopii Grievouse slabí a tak začnou přemýšlet, jestli tahle ta verze není ještě silnější než samotný Grievous a žádná taktika nezabírá. Obi-Wan je opět mrštěný někam bokem, až přichází Mistr Yoda, aby jim pomohl, ale ani ten na samotného kopii Grievouse nestačí a tak přichází Anakin s poslední možností a to je právě trik, který se naučil z holovidejí Mejí Rany. A když se podíváte, tak je to vlastně spinjitsu z ninjaga. Takže tady máme krásné propojení s ninjagem a až tento manévr, který se Anakin 100% nenaučil od Mejí Rany, ale od Kaje, Jeje, Zeina nebo kohokoliv z ninjaga, zastaví Grievouse a jemu se podaří ho vypnout. Yoda ale říká, že jim ta kopie ještě může být k užitku a když jdou konečně společně Obi-Wan a Anakin na oběd a Anakin se omlouvá, že minulé, předpřeminulé a
se přeminule a tak dále, nepřišel, tak vidí, že v kuchyni je Grievous. Kdo z vás si vzpomene, v kterém seriálu jsme si mysleli, že jedna z kopií Grievousa dělá kuchaře? Ano, tady se to potvrzuje, opravdu je to tak. A jediné, co Grievousovi ještě chybí naprogramovat, je ovládat správně lahev s kečupem, aby to neskončilo přesně takhle. Tímhle nám komik skončí a za mě byl teda úplně absolutně suprový. A je to asi poprvé, co Star Wars spojuje Ninjago do svých komiksů a příběhů. Když se vrátíme ještě o kousek zpátky, máme tady opět Grievouse a vádní válečníci a budeme asi hledat ten originál mezi všemi ostatními kopiemi. Na konci komiksu už vidíme plakáty. A tak se na něj pojďme podívat. Toto číslo časopisu bude očividně hodně zaměřené na klonové války epizodu číslo 3, protože i plakáty se nesou v tomto duchu. A na prvním plakátu tak máme výročního R2-D2 k 25 let LEGO Star Wars. Máme tady souboj Obi-Wana s Anakinem, tady máme Anakina, tady máme Vadera. Je tu Venátor v několika různých variantách a spousta bílých nerozdělených klonů, kteří v této době vlastně víceméně už ani skoro neexistovali, protože v této době už měl každý klon nějakou svoji frakci, ale jako vypadá to dobře. Rozhodně lepší, že by tady byli 501st, protože by neseděli k celkovému barevnému provedení tohoto plakátu, protože tohle ta hořící planeta Mustafáru tady padá opravdu dobře. Na spodní straně už jenom LEGO a Star Wars. Druhý plakát to není o moc jinak, protože na něm najdeme generála Grievouse, který je v této krásné modrozelené barvě, která superově funguje s jeho meči, ale je to tak asi první padouch Hvězdných válek, který má plakát barvený do světlé strany. Musím ale říct, že i když jeho výraz je trošičku zvláštní a jsem asi rád, že nakonec nepoužili tu kopii, ale pravou verzi, která má ty správné oči, tak je ten plakát za mě mnohem hezčí než ten první. A kromě Vadera je to snad poprvé, co se mi více líbí temná strana než ta světla. Pojďme se ale vrátit zpátky časopisu, kde máme odkaz na nějaký úplně jiný časopis, který s LEGO nemá vůbec nic společného, ale je to novinka, která je právě v prodeji, tak proč ne? Na další straně je Závod o nadvládu, kde máme droida, máme tu klona a máme tu nějakou herní plochu, to vypadá docela zajímavě. Pro následování Millennium Falconu je další hra, Jediský výcvik je další hra, tady máme jeden z těch setů diorama, které já nakonec nemám a tenhle ten se přístavil opravdu špatně, protože tady spousta průhledných zelených jedniček a to je mě asi úplně odrovnalo. Jediský výcvik a ukrytý odboj jsou hádanky. Tady máme nějaké informace k hračce, zaměř droidy. Tohle to zhruba asi kloni vidí přes tenhle ten přístroj, což je docela smutný, protože toho zrovna moc nevidí. No a na druhé straně nám začíná druhý komiks, který by měl být právě k této hračce. Komiks se jmenuje Záložní plán a byť je krátký, tak je opravdu velmi dobrý a funguje skvěle. Máme tu UCS verzi Gunshipu, ve které letí 501st jednotky vedené kapitánem Rexem a blíží se na planetu a doufají, že to nebude žádné překvapení. Samozřejmě první co, z bedeny běhnou droidi a už po nich útočí, zaženou je někam do krytu a plán A tím pádem vyletěl oknem a neví, co budou dělat dál. Máme tu ale specialistu, neboli vojína a stráka, který se nabízí, že vyřeší tenhle ten problém a bude plánem B. Všichni přestanou střílet, droidi přijdou blíž a Astrák začíná rozřídit svoji hru, se střelí zřítuje ty pytle, kterými se zbaví několika droidů, potom rozstřílí tuhle tu konstrukci a zbaví se dalších droidů, kloni jsou rázem v přesile, poslední tři droidy zajmou, dají je do klece a jakmile jsou droidi za mřížemi, tak celý komik skončí. Jak vidíte, tak by se asi docela lehce dostali ven, ale myslím si, že náš vojín Astrák se brzo stane vojákem a bude platnou součástí 501st, protože zachránit kapitána Rexe, to už stojí za dobrý záznam do posudku. Komiks, jak říkám, je krátký, ale dobrý a vtipný a nefiguruje tu dokonce žádný Jedi, což se málo kdy stávalo, že by na nějakou misi letěli bez něj. Na další straně máme odkaz na Ninjago. Kaj by uletěl do akce. Co byste udělali vy? Mám takový pocit, že jsme někde v nějakém časopise viděli, ale okej. A tady máme to, co jsme čekali hnedka po plakátech, a to je obří malér, kde budeme vymalovávat tento příběh, kde je Mandalorian, který nesmí žádném časopisu chybět. Bohužel má opět tu špatnou verzi helmy, ale je to jeho N1 Starfighter a je tu Rancor, který ho likviduje. Pokud si vzpomenete, tak tyto záběry byly taky v jednom komiksu. Schválně se najdete, kterém čísle to bylo. Blížíme se ke konci a tak přišel čas si říct, co a kdy uvidíme příště. Příští číslo nás čeká už 5. srpna a v něm bude Darth Vader. Jasně, spousta z vás řekne, že už Darth Vader máme, ale tohle je to jeho nejlepší verze s potisklými rukami, s tím novým obličejem a co víc, bude v plechové krabičce. Tato verze bude k výročí 25 let LEGO Star Wars, je za chvilku tady a opravdu se na ní hodně těším. No a na přebálce, staň se mistrem čtení s těmito famózními záložkami a schválně, jestli poznáte, které lodě tohle jsou, já vám to schválně řeknu. A na zadní straně máme posádku těchto lodí, kde máme Imperium, Republiku i Rebely. No, k časopisu je to všechno a já musím říct, že nebyl vůbec špatný, oba komiksy mě bavili, plakáty nevypadají úplně špatně a jediné, co je trošku škoda, je, že pokud chcete opravdu tuto figurku zehnat, tak vás tady v tom časopise vyjde výsledku dráž, než koupit si ten Battle Pack, ve kterém se nachází, protože tam za asi tak zhruba 2,5x vyšší cenu dostanete další 3 figurky a ještě spoustu dílků. Pokud si tedy kupujete časopis jenom kvůli figurce, tenhle ten bych bohužel asi nedoporučoval, i když jinak je úplně skvělý a všechno v něm funguje perfektně. Pro dnešek to je všechno, uvidíme se u dalšího čísla. Mějte se krásně. Ahoj.